jinak odemocení ojce starokantýřského koně. Starokantýřský kůň je jediné původní české plemeno koní, které svým významem překračuje hranice České republiky. Vzniklo 430 lety na podkladě španělsko-italských koní, kteří k nám byli dovážení pro ceremoniální účely tehdejšího císařského dvora. Je zařazeno mezi genetické zdroje a zemědělství České republiky. Je to kůň středně velkého obdélníkového rámce, typicky kladou svou hlavou na vysoko nasazeném a plnitém krku a také s vysokou akcí hrudní končetiny, které budete mít možnost posoudit sami při předvedení v klusu. Starokladovský kůň je opravdovým světovým unikátem, jak pro svůj původ, tak i jako ukázka úspěšné chovatelské práce, již se podařilo zkřísit ojedinělé původní české plemeno. Rozsáhlý komplex národního hřebčína byl i se starokladrubským koněm v roce 1995 prohlášen státní kulturní památkou. Ten se tak stal jediným živým tvorem na světě, který se může takovou výsadou pyšnit. Vůbec poprvé se ve světě stalo domácí či hospodářské zvíře vedle uměleckých děl a artefaktických skvostů středem památkářské ochrany. Ani rybicánům španělské školy se nepodařilo dosáhnout tohoto statutu, tedy světové zvědectví patří České republice. V plemenné knize, kterou jakožto největší chovatel vede národní řečín Kladruby na Labem, je zapsáno zhruba 1500 koní. Z toho chovu působí ale jen asi třetina. Tyto nízké stavy chovníků dělají ze starokantropského koně kriticky ohrožené plemeno, které je třeba ochraňovat. Starokantropský kůň se chová na podkladě 8 čistokrevných kmenů. Generalissimus Sacramozo Favori, Solo, Siglavi Pacra, Ronke a Rudolfo a na podkladě 15 čistokrevných rodin, které byly založeny v průběhu 17. a 18. století. Původně byly starokantropští koně chovány v různých barevných variantách. Od konce 18. století se ale ustálilo zbarvení bílé a černé. Bílou šikly využívání pro ceremoniální účely dvora a vraníci sloužili vysokým církevním hodnostářům. Starokantropský kůň má své uplatnění i v dnešní moderní době, a to zejména v soutěžích střežení v drezuře, ale jeho kvality ocenili ti, kteří se zabývají barokním ježděním, jízdou v dámském sedle, loupiží, hypoterapii, stejně tak jako jezdci ryze rekreační. Národní hřebčiny Kladruby nad Labem má k dispozici v současné době okolo 40 plemenných hřebců a 130 plemenných lisem. V odchovu zde mají zhruba 300 koní do stáří 3,5 let. Starokladrubský kůň se chová z 95% na území České republiky. Mimo Českou republiku je chovu využíváno asi tak 20 jedinců. Pojďme si nyní přiblížit jednotlivé reprezentanty tohoto plemene, které máme v Přepadišti. S číslem 1 je to paní Xolox na 1727, narozený v roce 2004, s vlastní sportovní výkonností na stupni té vzpřejení obou straně Prochova a elitní hořemce Solova 24. A národní řečín reprezentuje jak na národních, tak i na mezinárodních soutěžích, hlavně ve čtyřstřežích pravidla pod vedením pana Radka Svačila, který se v těchto dnech účastní mistrovství České republiky s křižením Lipina. Letos k Santoru mohli diváci vidět například na mezinárodních závodech s křižením Nebanící, nebo v německém Riesenbecku a Ládenu a na mistrovství Evropy v Cáchách. V červenci v Nebanicích na závodech mezinárodních závodech s křižením, které tedy zařazeny do série světového poháru. Pan Radek Nesvačil se svým čtyřstřižím, ve kterém byl Solo Santora, obsadil krásné 9. místo, byla tedy 3 členého sportovního pole a soutěžili vlastně zde zástupci 8 různých zemí.
Druhým branitelem v kolekci je Sacramozo Samba 629, ročník 2010, z rodiny Saptimia Septima z linie Sacramozo, což je mladý nadějný starokladrubský branitel v současné době v intenzivní přípravě do soutěží střežení. Při letošních oslavách 70 let řeči na Satiniany, které se konaly v červnu, byl zapřažen 8 střeží. Z Bělomužů zde máme dva zajímavé exempláře. Tím prvním z čísla 3 je generalistikus Amiga 3413, narozený v roce 2009 z rodiny Almeida Albla a linie Paolo generalistikus. Reprezentuje národní řečení v rámci přehlídek a vystoupení, a to jak pod sedlem, tak i v kočáře. Při oslavách 70. let řeči na Slatiany se zúčastnil sedlové čtverilky 12 starokladrubských předků a pak se předvedl i v zápřeži v netradičním 5 spřeží. Čtvrtým v kolekci je nejzajímavý Favory Alta 2130 Cambridge, narozený v roce 2006, který úspěšně složil zkoušky výkonnosti v roce 2011 a byl velice dobře hodnocen za výkon. Patří k rodině Almeida Albola a linii Favory. Reprezentuje národní řečení v rámci přehlídek, a to jak při vystoupení, tak i v kočáře. Jeho otcem je řetec Favory Rava 21 a Toukles na Alpa po generalismus 29. Nádherná kolekce starokladrubských koní. Vykoukejte si prosím tento krásný pohled, obě dvě barevné varianty a samozřejmě i krásný pohyb, který činí ze starokladrubského koně dobrého sportovního partnera jak do soutěží střežení, tak i pro zápřeže či rekreaci. Prosíme potlesk pro reprezentanty národního hřebíčka Kláčku Vyhrdlavé. Solok Santora, Sacramozo Samba, Generalissimus Amiga a Favory Alta. Děkujeme za předvedení a starostkolubského poměrnění v kolubišti vystřídá další zajímavé hlaveno, které v České republice není velmi početně zastoupeno, rusitánský hlubí. Ten se vyvíjel současně s koněm andalusským, s nímž má stejný genetický základ. Povkoní na Iberském poloostrově měl vysokou úroveň a například malou, byl nadále zrespektován arabskými a berberskými kluby, kteří někomu unesli mimo jiné i úžasné a vysoké kody. Lusikáno, jak můžete vidět, je kůň středního rámce, je klabonosou hlavou a pohutné krku. Typickým znakem je pro něj také bohatá hříva a ohon, jež se při zápasech, přehlídkách či show zaplétá velmi pečlivě, speciálně tak, aby se zvýraznila horní linie krku. Lusitano byl vlastně koněm portugalské kavalerie. Stejně jako Andaluza je dodnes využíván konádory, tedy toreadory na koní, kteří jeho ohnivý temperament a jezditelnost a také obratnost využívají při větších zápasech. Jezdí na něm Campinos jezdci, kteří se střeží stáda výků kolení právě pro koně. Lusitánský kůl byl registrován v plemené knize společně s Andaluzami až do roku 1960. V současnosti je chován téměř po celém světě, no a několik jedinců najdeme také v České republice. My zde máme jednoho z nich. Je to z Portugalska dovezený plemený hřebec Kiške. Letos již
18letý s vlastní sportovní výkonností v drezůře Grand Prix v majetku paní Pavlíny Folkmanové. Byl v Portugalsku předváděn nejen na drezurních obdélnících, ale také v aréně s Víkem při větších zápasech. Je to velice pochopný a spolupracující, ale také velmi výkonný kůň. Jeho potomstvo samo již sportuje v drezuře na úrovni S až ST. Otcem tohoto hřebce je plemen z Mexiko a matkou Krisna Severia Pomaravila. Takže jeden z mála exemplářů lusitánského koně, tady exkluzivně lice, kdo by se nám ho přivezla paní Pavlína Folkmanová, a vy se budete mít možnost s jeho obratností a dalšími zajímavými pracovními vlastnostmi pokochat při odpolední vystoupení. Děkujeme za předvedení tohoto krásného plemeného hřebce Kryšky Marku paní Folkmanové. A vám myslím za potlesk. Určitě samozřejmě každého majitele koní, který sem do lize přijede, potěší, když je kůň dobře předvede a když se na diváku líbí a vy ho za to podmíníte potleskem. Teď mi dovolte, abych přivítala vzácné hosty, kteří přijeli ze Slovenska a reprezentují národní řečí Topolčan. Tento řečí vyslovil se dva krásné řepce plemenem Lipický úl. Lipicán je bezesporu vedle starokarpatského koně jedním z nejstarších teplokrevných plemen chovaných na našem území. Jeho vznik spadá do konce 16. století, kdy Karel Štýrský založil Lipici pověstný řepčník. Stádovatek tvořily importované španělské krysny z Andaluzie. Kvůli zvětšení rámce byly později dokupovány také mohutnější krysny z nedaleké Itálie. Lipicán je kůň živého temperamentu, učenlivý a dobře ovladatelný. Vyniká prostorným kadencovaným chodem s vyšší akcí hrudních končetin. Jejich využití v historii bylo dáno tím, jak vypadaly a jak se pohybovaly. Sloužily zejména jako lehcí, kočárový a jezdečtí koně. V současné době se v tomto směru mnoho nezměnilo. Lipicáni jsou dnes úspěšně využíváni v zápřahovém sportu i sedlových jezdeckých disciplínách a stále mají nezastupitelné místo ve vrcholném drezurním jezdění klasického typu ve Vysoké španělské škole, ať už ve Vídni nebo v Lipici. Postupně se vyvinulo 6 originálních linií nebo kmenů. Maestoso, Avori, Condorzano, Neapolitano, Pluto a Siglavi. Další dvě linie, již nevznikly v Lipici, linie Incitato pochází z maďarského hřebčína Rozehegeš a linie Tulipana má své kořeny v Chorvatsku. Dovolte mi, abych vám nyní jednotlivé reprezentanty tohoto plemene představila. V čele vidíme hřebce Siglavi 11-14, narozeného v roce 2002, kterého předvádí Kristina Flaková. Tento hřebec se jmenuje sportovní, ale i klasické drezuře. Je součástí známé topolčanské klasické školy, ovládá mnoho náročných cviků od pilaty a sáž levády přes španělský krok. No a tyto cviky umí hřebec předvést nejen na ruce, ale i pro sedle. O tom se budete mít možnost přesvědčit při jejich odpolední výstoupy. Ve sportovní drezuře dosáhla nejvyššího stupně výkonnosti tím stupně T. Je trojnásobný bronzový medailistou z mistrovství Slovenské republiky drezuře a posled 2011, 2012 a 2013
a tyto bronzové medaile vybojoval společně se svojí předvádějící kní Kristýnou Flakovou. Druhý v kolekci je hřebec Neapolitano 15, narozený v roce 2000, kterého předvádí Martina Nittnaus. I on se věnuje jak klasické, tak sportovní drezůře. Je součástí reprezentační čtvrtky národního hřebčí na Polčanky a i on zvládá všechny náročné cviky klasické drezurní školy, jak pod sedlem, tak i na ruce. Dosáhl rovněž vlastní výkonnosti stupně té drezůře a v roce 2011 obsadil první místo v celoslovenském drezurním žebříčku a stal se tak drezurním koněnáku. Tohoto úspěchu dosáhl s jezdkyní Veronikou Lovnickou. Siglavy 11-14 je po řeci 234, Siglavy 11 Servola, z matky 588, to je zapomáje z toho z 3. Neapolitano 11-15 je po otci 224, Neapolitano 11 Caprieta, z matky 458, Pomaz, Polkon, Zrzán 4-7. Jsme velmi rádi, že národní hřebčík Topolčanky přivezl se do Lysé tyto dva krásné typické hřebce. I s nimi se budete mít možnost setkat při odpoledním vystoupení, určitě se přijďte podívat. Tyto typické hřebce ale můžete vidět i ve večerním programu. Pokud jste si ještě nezakoupili lístky, tak doporučuji tak udělat to, co nejdříve. A budeme se těšit na jejich vystoupení jen odpolední, tak na večerní program. Olympickým koním se ještě držíme, protože v tuto chvíli máme v předvadišti dalšího reprezentanta tohoto plemene, řece Neapolitano 3 Polonéza 9, kterého všem mnozí z vás znají pod jiným jménem, pod jménem Darius. Tento hřebec se narodil u paní Jany Podrábské ve Vyškově a její majitelkou je paní Milena Doubková tady v Lysé nad Labem. Darius je ročník 2003, je po hřebci Neapolitano 3CZ z matky Poloméza po Neapolitano 1CZ. Tohoto hřebce rovněž uvidíme v odpoledním programu, aby si ho možná pamatujete z krásných vystoupení na hudbu Edith Piaf a vystoupení s panem Petrem Doubkem. Darius patří k linii Neapolitano, to linii založil originální neapolský vták narozený v roce 1790. Příslušníci této linii jsou silní a ušlechtilí, mají silnější krky a kratší hřbety. Vlivem většího podílu arabské krve mají také menší hlavy s rovnějším profilem. Potlesk pro Dária. Bílé koně na hnění předvadiště vystřídají koně červené. Budou to černé pedaly severu, frýští koně, kteří právě přicházejí. Máme zde nádhernou kolekci, kterou se můžete pokoukat. Frýsové jsou velmi staré plemeno, byly známy již před naším letopočtem jako oblíbení váleční koně. Jsou nezaměnitelní s jiným plemenem koní. Charakteristická je pro ně černá barva, bohatá hříva, ohon a rousy.
První písemné označení Frýský dům pochází z roku 1544. V tomto období je její hlavní pracovní náplň válečný stín. V průběhu času se museli blížtí koně stejně jako jiná kolena vyrovnat s mnoha nepříjemnosti. Nejdříve to bylo překřižování a ztráta genetického materiálu, pak přišla mechanizace zemědělství, která jim vzala práci, i když to v určitém období vypadalo velmi špatně, protože zbyly pouze tři čistokrevní dospělí dřevci, podařilo se chovatelům planet zregenerovat a díky tomu máme nyní možnost tyto krásné koně vidět i tady v lise. V dnešním moderním světě si našli svoje místo. Její využití je velmi podobné jako u starokladovských koní. Vynikajícím způsobem pracují na tenhle obdélníku, dobře se hodí do zápřeže, pro jízdu v dánském sedle, ale jsou schopni sloužit jako všestranní rodinní koně. První kolekci je Malach Arnaud Rousse, importovaný z Holandska, majetku panátky Jana Sinka ze Studánky. Narodil se v roce 2008. V roce 2013 prodělal základní výcvik. Může se pochlubit krásnými chody, které dokáže předvést jak klasický drezurní soutěží, tak také při různých show. Tento vlak se v roce 2014 účastnil z vodu frýských koní a získal titul Sir a stal se také šampionem vlaků. Pravidelně se účastní různých výstav po České republice a zúčastnil se i charitativního projektu Koně pro kapku naděje. A tak první v kolekci není Arnaud. Koukám na to číslo, takže se omlouvám, že jsem vás hodce identifikovala. Arnaud Rousse je až jako druhý. Takže první v kolekci je Peter van Diphor. Je to paní Vepru Čiš-Ponarové ze stáje Studánka z Dorfu. Tento hřebec se narodil v roce 2005 jako hřbě. Byl odsporován a udržel druhou prémii. A má na své kontě mnoho významných úspěchů. V roce 2009 se stal na slovenských koní vicešampionem řeců. No a potom v dalších letech nazbíral mnoho dalších úspěchů, získal titul Sir. V Hradišťku se stal šampionem řeců v roce 2013. No a i on je vidět na mnoha českých výstavách, na mnoha různých show a zúčastnil se i charitativního projektu Koně pro kapku naděje. V letošním roce dosáhl vynikajícího úspěchu, protože a příští rok bude určitě vystupovat na světových dětských hrách v Cákách. Jeho vlastní výkonnosti momentálně, které zůře na stupní F a připravuje se na stupní F. Dále máme Kristnu Čery, paní Moniky Novotné, která je ročník 2006, byla přivezena do České republiky Březí. Vlastně v této chvíli sportuje na dresurním obdélníku na úrovni stupně L. No a zúčastnila se také ankety o nejkrásnějšího koně České republiky v roce 2013, kde postoupila do finále a umístila se do druhá. I ona má za sebou mnoho výstavních úspěchů. Na svou výstavní koně se stala šampionkou čtyřletých a starších knize zapsaných hlavně planeté knize. A pak tento titul obhájila ještě třikrát za sebou. Její otec je vynikající světový šampion s predikátem sport, slavný řetec ONE 376. V tom smyslu, že tady hodná ještě druhé ženstvo v ohni, Malacha Sinu,
vítěz hymn narozeného v roce 2005, který získal titul Ster a druhou prémii. Rovněž i on sportuje pod hlavičkou České jezdecké federace, dresuře na stupni L. A letos ze 6 startů v L dresuře si domů přivezl 4 vítězství. Stejně tak jako předcházející koně i on se pravidelně účastní všech velkých kunstních akcí v rámci České republiky, takže jsme ho viděli v Pardubicích i v Brně na Propetu. I on se zapojil do projektu Výšní koně pro kapku naděje. Do České republiky byl přivezen z Holandska v roce 2010 a kromě toho, že získal titul Ster a druhou prémii, je důležité vlastně vám možná vysvětlit, co ten titul Ster znamená. Ten se uděluje v výstavách pouze asi 15% populace na základě posouzení exteriéru a pohybu. No a v obou těchto ukazatelích musí jedinci, který je titul udělen, opravdu vynikat. Takže s tím se může pochopit, že toto známé ocenění získá. Pak zde máme ještě řekce Jelena Stálkněvého, pana Bávry, narozeného v roce 2003, který byl také dovezen z Holandska na svodu v České republice v roce 2008, byl hodně samozdálně dobře. A to ten titul Sternu unikl jen opravdu od půl bodíku. Je připravován pro drezurní soutěže, ale byl také zapřahán. Dnes si ho pan Bávra je vzítá a spolu soutěží na drezurní oddělství soutěží Vypně L. Děkujeme za předvedení. Krásná a bohatá kolekce krásných koní. A tady přicházejí na řadu šarky a arabští koně. Za kolekku klubu šarky a arabů je považováno Maďarsko. Zakladatelem se stal jednotlivý arabský řez Šakia, zeleniny je Kornela Saklavy, který se narodil v roce 1830. O 4 let později byl zakoupen s dalšími řezci a klisnami do Řečina a Volna, a tento barevník byl považován za velmi obtížného nebod se svými 158 cm kovoukové výšky přešlo ostatní členy nebo ostatní soutěžce. Průměrná váška se pohybuje okolo 150 cm. No a dalším zvláštním znakem tohoto řepce, který zahodil jediný šakě, byla neobvyklá barva, krémová barva, krémové zbarvení sisky. Řepčín Pávolna byl založen v roce 1769, císařem Josefem II. Jako doplňkové chovatelské zařízení hlavního maďarského královského řepčína Knezevěž. Produkty řepčína Pávolna, stejně jako řepčína Knezevěž, byly určeny pro armádu taky lehčí, se staly kvalitními jezdeckými koně a těžší byly připřeženy jako tažní na koně dělostřelce. Maďarsko se může pochopit jedním zajímavým unikátem, to je nejvyšší historii organizovaného pohledu na světě, protože první řečí zde založil Jindře Arbáš více než před tisíci lety. Polokrevní Arab se vyznačuje prakticky všemi vlastnostmi originálního Araba, a je to všestranně vykyzitelný kůň, dobře se hodící pod sedlo, ale i do zápřahu a jeho minulost je zpětá s maďarskými husary. Představiteli lehké jízdy, kde se osvědčil jako rychlý, vytrvalý a velmi tvrdý jezdecký kůň. Dnes se uplatňuje v mnoha jezdeckých disciplínách, ale jeho stránkou je především vytrvalost. Proto hodně šarky a arabů potkáme právě v těchto soutěžích. Od roku 1987 se toto plemeno chová čistokrevně a nese jméno nejpočetnějšího kmene. V České republice se šaria arab chová na podkladě 13 rodin a 11 endorčích linií. V předvodišti máme dva zástupce tohoto plemene. V čele vidíte Homéra, tu je ten vrhník, narozený v roce 2010.
po hřebici 930 kasetelné na dvě, který patří do jiné dále a rovně 8 od Papadovec, založené v roce 1806. Kasetel mělo potomstvo, již dosáhlo stupně S až C vytrvalosti. Po Kasetelovi je momentálně v České republice asi 24 dříva. Maminkou Homéra je Krista Helda, která se v roce 2008 stala vícešampionkou mezinárodního šampionátu v řadě arabských kolíků na Polčankách. A Helda je také několika dalších úspěšných dívat. Splodila například Krisnu Holiday, která ještě vlastně zařazena do hlavní plemené knihy do třídy Elita a úspěšně se účastní vytrvalostních soutěží na úrovni stupně S. Dalším jejím zajímavým produktem je Česká heraldika, která soutěží ve vrchnostních stranových disciplínách. Sám Homer je velmi líbivý a charakterní hřebec, který nebude příliš vysoký, ale má zase jiné přednosti. Je v podstatě na začátku výcviku a po splnění všech kritérií v souhladu s návrhem plemené knihy Šťáky a Araba by měl být plemeníkem. Tím by se uchovala cená linie, již je v současné době kromě svého otce jediným nástupcem a také by se uchovala zajímavá černá barva, která se v tomto plemeni nevyskytuje příliš často. Cehnický chov šavě arabských koní byl založen v roce 1992 a vznikl vlastně nákupem dnes už legendárního klisny 333, Kohejla 313, která je Homerovou babičkou. Druhou v kolekci zde máme klisny Lambádu, odchovanou paní Janou Pichlíkovou v Cehnicích, která je také její majitelkou. Je to dvouletá mladá klisnička, narodila se z matky Luzi, přísluší ke stejné rodině jako Homer. Tato rodina se díky babičce, o které jsem se již zmínila, 333 Kohejla 313, začala úspěšně rozvíjet. Tato rodina byla již v České republice 4 dcery, na všechny byly zařazeny do hlavní plemenné knihy. První z nich je právě Helga, o které jsme tady již mluvili, a tady matkou Homéra, popisuje na řadce 415 Gauss, a pak v této rodině patří ještě tři pravé sestry po řadci 673 a klavír na Cezer, který je Gaussovým synem. Současný stav na Kristen a Kolony, Kristen na území České republiky v rámci této rodiny je 14. Že tato rodina je celkem dobře zastoupena. Lampára, kterou tady můžete vidět, je zatím nejmladší reprezentantkou této rodiny. Otce Lampára je v řadě 1338 Ovajan 4 CC, kterého možná znáte pod jménem Osiry. Tento řadec má zvláštní příběh, má připouštěcí sezónu v roce 94, kde je jeho otec Vašku zatím na stanici pana Kapoli. No a tam vlastně přivezli i Osiekovu matku, Kristou Teklubě a Osiek vlastně už narodil v České republice. Děkujeme tedy za předvedení té kolekce Šáhy a arabských kůží z Cernic. No a my se posuneme dále a nyní budeme mít další zajímavou kolekci, kterou budu tvořit sportovní koně reprezentující zemský hřebčinec v Písku. Uvidíme tři náhledné plamené hřebce, kteří mohou mít, pokud jste majitelé klisen, i otci vašich budoucích hříbat. Pojďme si je tedy přiblížit více. V čele kolekce můžete vidět hřebce 58 na Androze 2, to je ten zázrak, kterého odchoval pan Radomír Fischer. Narodil se v roce 2007.
Na Galantra vám mohu prozradit, že je to vítěz studenního testu a výkonnostních zkoušek z roku 2010 a jeho momentální stupeň sportovní výkonnosti je i stupeň skákání. Galantro je vycentován pro plavání českého teplotrénika, slovenského teplotrénika. Galantro absolvoval také cyklus soutěží kritérií mladých koní, kde několikrát zvítězil. A v roce 2013 se jeho syn Galantro dostal šampionem celostátní přehlídky živadla v Duchovicích a v letošním roce se jeho dcera Alefila umístila v silné konkurenci třetí. V loňském roce získal Galantro pohár odborníků v soutěži o nejkrásnějšího koně České republiky. Je po hřebci 53 vynapsán, což je hod teplokrevní z maminky Pavolíny Princes po 36 OPS 17, který má již v plné knize českého teplokrevníka zapsáno více jak 50 cer. Druhý v kolekci je hřebec 1942 Mes ZH, holandský teplokrevník, narozený v roce 2010, černý hnědák, který v letošním roce se stal preferovaným hřebcem Českého svazu chovatelů, českého teplokrevníka. Do České republiky byl pronajat jako dvouletý ze stáje Týnáho, zde byl předvybrán a úspěšně absolvoval samozřejmě test. Pro své mimořádné kvality byl následně zakoupen ženským řepčincem. V roce 2014 získal druhé místo ve finále kritérií mladíkům štěkotí a letos v finále kritérií mladíkům je kvůli zvítězně. Je po hřebci 12, matky Parenes Polarino, který je synem holandského Concorda. Letos se mu narodil první ročník potomstva a vypadá velice nadějně. Mezi jeho letošní potomky patří i vítěz oblastní jihočeské přehlídky. Třetí kolekci je hřebeř 2050 Golden ZH píseckého chovu. Nejmladší z vystavovaných hřebců teprve čtyřletý je to poloviční Galantrův bratr, je licentován pro plamenou knihu českého teplokrevníka. V loňském roce úspěšně absolvoval 79. test a získal v něm vysoké známky za jezditelnost i skok ve volnosti. V letošním roce působí v přirozené planetě přímo na stanici zemského hřebčince v Písku a také se aktivně účastní soutěží kritérií mladých koní. Podařilo se mu zvítězit ve vzduchovickém kvalifikačním kole a postoupil do finále. Příští rok očekáváme první ročník Vůdeneva potomstva. On se je opět v době 1053 vydal sám matkou Krisna Chala po Landino. Takže krásná kolekce sportovních teplokrevních koní reprezentující zemský řepčinec v Písku. Budeme se těšit na jejich odpolední vystoupení, protože tyto koně se nám spolu ještě s čtvrtým vlakem Laurosa předvedou krásné jednotké kolečce. Děkujeme za předvedení. Teď mezi nás přijde Klisna, nástupkyně něžnějšího pohlaví a plamené koně Knínský. I když je tato Klisna registrována v plamené knize českého teplokrevníka, tak je její původ spadá koně Knínský z matčiny strany. Klisna se jmenuje Korina, narodila se u paní Lenky Šantorové ve Vítrnicích a její majitelkou je paní Helena Březinová z Nových Vrátů, která se také s váma předvádí. Klisna je zapsána v hlavní plamené knize. Majitelka vlastní tuto Klisnu od jejich tří let a já vám na Korinu mohu prozradit, že to je velmi všestranná Klisna, která
v dresuře dosáhla výkonnosti stupně L, která také dobře skáče, což dokazuje nejen na parkourových kolbištích, ale také na štiflových drahách. Ve čtyřech letech startovala tato chvíli v rovinových dostizích pro neregistrované koně právě tady, kde se na hlavě a byla dvakrát druhá, jedenkrát třetí a jedenkrát čtvrtá. Letos vyběhla na dráze v Němoně. Třikrát z toho se umístila. Dvakrát z toho byla na prvním místě a jedenkrát druhá. Jedno z těchto letošních vítězství bylo ale trošičku specifické, což byste možná nečekali. Nejednalo se totiž o klasický dostih, ale byl to dostih exibiční, vypsaný speciálně pro dámy v dámském sedle. Takže i toto všechno Korina zvládne. Paní Helena si kreslo jezdí sama, parkourový dresuře se věnuje od dětství, no a v současné době je také třetím rokem držitelkou dostihové licence. Zúčastnila se již 22 dostihů, dva z nich vyhrála a získala několik dalších cených umístění. Je také velkou obdivovatelkou paní Vlasti Brandušové a její plavé plesní nohy. Kolina je pohřebci Katalin 433 z matky Benedika po Almirkinský, kterého znáte pod jménem Červánek. Děkujeme za předvedení. Je to
typický výborný představitel svého plemene s výborným čtvrtovým mimochodem, který vám potom ukáže v odpoledním vystoupení. Manželé Karnáchovi věnují tomu plemene právě ten taky mohli Salvos od roku 2011, no a na jejich ranči nalezete kolem pětikovných klesen a řepce atraktivních a vzácných barev. Samozřejmě, pokud jste nikdy na koni, který se pohoduje pochodem, neseděli, měli byste si to vyzkoušet, jste srdečně zváni na Ranch Pilgrim, kde se můžete na zástupci tohoto plemene svést a vše si vyzkoušet na vlastní kůži. Ranch Pilgrim najdete ve sloupu v Čechách. Děkujeme tedy za předvedení obou dětí. Dvou mimochodních plemen Rocky Mountain Horse reprezentuje ATF Kapitán Knight a Kentucky Mountain Saddle Horse reprezentuje Volně. Je 100% nositelé na černé hodinu a
50% nositelem Krimgenu. Majitelkou je opět paní Petra Stejkovská, zatočená na nás. I on se už letos představil na Paint Show v Čelavě a získal druhé místo v Haltu Amatér a stal se rezervním šampionem. K tomu přidal první místo v Haltu Open ročním řepsu a první místo v Longline Ročku. A ještě třetí místo Trailu Ročku na Rose. No a s těmito dvěma řepci je předvadiště ještě klesná mřívátka. A je to krásná, chodná, plesná Quarterhorse, jmenuje se Maybe New Queen. Tato plesná je narozená v roce 2011 a zvláštní je především svou jedinečnou smetanovou barvou. Je to zbavit Berlino s modrýma očima. Letos se krásně narodilo první hřívátko, které můžete vidět společně s ní. Toto hřívátko je právě po vystavované na řepci Andy Dancing Kingovi. Je to klistička jedinečného zbarvení Bastien Fabiano a dostala jméno Chicky Dancing Queens. Je jí teprve 5 měsíců a to dostala její první velkou zkušenost. Klistička čeká na svého nového manitele. Velký potles pro reprezentantky naše rána. Přejeme hodně úspěchů ve sportu i školu. U těchto zajímavých plemen se ještě zdržíme, protože za malou chvíli přivítáme v předvadišti další krásnou kolekci z ranče Hacienda. Ranč Hacienda najdete v obci Markvartice u Dočína a konec Jilavských pískovců, Lužických hor a Českého středohoří. Ranč byl vybudován v roce 2002, je zaměřen především na chov a výcvik a také postájení amerických koní plemene Sandhorst a Water. Na první pohled je to ráj nejen pro koně, ale i pro lidi, protože ranč je umístěn stranou všeho městského loku a skonu. Jeho provozovateli jsou od roku 2012 paní Petra a paní Johnson, kteří se povedou americký koní zabývají již několik let. My zde máme v kolekci jednoho hřebce a jednu klisnu za hřbětem. Tím hřebcem je 6letý zástupce plemene Penhorst, jmenuje se Armin Schoening Spark. Je velmi atraktivního zbarvení palmínu Omro, narodil se už v Čechách, z matky Maurecky Bas, po otci z Her Hollywood Shimmer. Ve svém původu má mnoho vynikajících koní. Najdeme zde například legendy, jako jsou Hollywood Dye nebo Shimmer Spark. Armin vyniká především přátelskou povahu, krásnou hlavou s mohutným osvalením, které je typické pro toto plemeno. Je velmi obratný a má velký talent jak na rýny, tak i na allroundové disciplíny. Na své potomky přenáší zajímavá zbarvení a velmi dobrou povahu. Letos jeho 2 dcery velmi úspěšně závodily a obě získaly již jako roční titul Grand a rezerv šampiona Haltru ve všech věkových kategoriích. Na tohoto ocenění si velmi cení. Velmi si ho váží. Hřebec má na své frontě už slušnou řádku úspěchů. Byl úspěšně soutěžil předcházející letech na mistrovství Evropy v Kroitu a v roce 2014 a 2015 získal několik krásných umístění druhých a třetích míst v Haltu Open Amatér ve třídě Color Over Class a showmanship na Czech Summer Show. Spolu s tím máme v kolekci chovnou 8letou klisnu plemene Quarterhorse, která se jmenuje Aha Super Chick. Její zbarvení je trošičku neobyčejné, jmenuje se Blue Raw. Majitelé zakoupili tuto klisnu v loňském roce v státě Kalifornie a Spojených státech.
Kresta pochází z ranče Hard Quarter Horses, založené již v roce 69. Tento ranč se zabývá především chovem na linii Hancock, která je v Americe velmi uznávaná a jedná se o jednu z nejstarších pracovních linií. Tito koně dospívají o něco později, ale jsou známi svou dlouhověkostí a pracovitostí a jsou všestranně využitelní. Ve Spojených státech se používají zejména na lasařské disciplíny. Čichy je velmi hodná a ochotná krysna. Ze Spojených států přijela již březí a jejího potomka krásnou krysničku California Blue Ruko můžete vidět společně s ní. Její osem je v Kalifornii prověřený plemeník, který se jmenuje Sisi Macrobelly Blue. Tato krysnička bude nabídnuta k prodeji a bude velmi dobrým partnerem každému, kdo se chce věnovat chovu quarterhorsů a nebo chce své stádo obohatit o novou krev s unikátním zbarvením. Děkujeme za krásné předvedení reprezentantů pana Cienda. I jim přejeme hodně sportovních úspěchů a že to zdárno pokračuje získávání dalších trofejí, vedení kruže palečky do budoucna a Kristě samozřejmě přejeme spoustu krásných hřibátek, takových jako ukázala dnes tady v lese. Thank you.
který v tom nebude působení 12 let, je také v majetku zemského řečnice Kovačova. Matkou je Krista Amíra, 2633 Amír, zařazená v hlavní kladné knize, která kromě Arnolda vyplnila ještě jednu dceru. Bělouš je kladený třeba 1699 a je narozený v roce 2009. Působí na stanici Horní Mochové u pana Tomáše Hudla, je zařazen do měrových zdrojů a jeho bílá barva přichází od jeho pravavičky z matčiny strany Kresny 5665 Zory. Tento řebec se v roce 2012 účastnil i mistrovství České republiky chladnokrevných koní, kde se představil v páře s řebcem Markolem pod vedením Tomáše Hudla. Je po otci 2881 Agar, který už má v chovu tři syny a v podané knize má zapsáno více jak 10 dcer. Z matky Tereza po 239 Bohma, což byl hlavní plnení, který jako zvolený složil výkonnosti zkoušky, aktualizentovat a pořízen do akceleračních programů a má již pět synů v České plavené knize a téměř 50 napsaných dcer. Třetí kolekci je hřebec Mira Dvě. Krásný tmavý mizák, narozený v roce 2011, zařazený v jednotlivých zdrojích, obou straně ve třetí generaci propovaný na Krisnu Zuzana po Pinedoru 22, která je matkou dvou úspěšných plavených dřevců, Azura a Azura. Stojí na stanici Dvorní Bohové u pana Tomáše Hudla. Otcem Pirana Lidě je hřebec Sam, matkou Krisna Masia po Mazur. Mazur patří k němu Markýze Povajmo. Sama Masia je zařazená v hlavní plnené knize a odchová již tři potomky. A poslední kolekci těchto krásných českomoravských bolodiků je hřebec 2068 Asmar, a v majetku zemského řečnice Tlumačov, kterého odchoval pan Alois Petřík na Pajedlí. Je z celé kolekce nejmladší, je to ročník 2012. Loni se stal vítězem 60-denního testu chladnokrevných koní a získal skvělé známky za exteriér i za výkon v obou případech. To bylo přes 8 bodů. I on je zařazen do genových zdrojů a reprezentuje zdolení Aglaje. Komu tento mladý řebec působí v první sezóně? Je to syn řebce Azura a matky 55-16 Martíny po matkom 3, která kromě Azura uchodnila ještě další dva syny. Nádherná kolekce českomoravských belgických koní, kteří reprezentují zemský řebčinec Kovačov, kteří všichni působí českého chovu. Děkujeme za krásnou reprezentaci, kdy se vykutrejte sílu těchto hřebců, přitom jejich poslušnost a respekt, jaký mají ke svým ošetřovatelům a rodičům, což svědčí o skvělé připravenosti. A nejmladší z nich, to je prvě třetí. Takové velké dítě. Českomoravští velkoci nám opustili předvadiště a květy volné, aby se nám představili reprezentanti plemene norického koně. Norický kůň pochází z alpských oblastí a své jméno vlastně získal podle starověké římské provincie Norku. Norčtí řebci vozili Svolohradska přes naše území po důležité obchodní cestě mnoho různého zboží, včetně soli. Formani si rádi přivydělávali za skočné samých řebců, no a tak během zastávek v zájezdních hostincích těmto dorickým řebcům místní chovatelé přiváděli své říjné klisny.
To byl vlastně počátek převodního křížení, kdy se norští řekci začali používat na místní populaci k lise. V Kolbišti máme jedinou reprezentantku plemene velické jakoně, a to klisnu Báru. Báru odchoval a potom ji navrátil a jejím majitelem je pan Rudolf Holeček z Kolstovic. Tato klisna je 14-letá, s barvením Mahářska, zařadená na hlavním plamenek, mezi kohoutkou, výškou 166 cm důlky. Jako 3-letá obsadila 5. město na celostátní přehlídce Krister Českomoravského velkého v Pardubicích. Toto klisna je zatím bez potomstva, a to kvůli tomu, že se věnuje v práci. Holečkovi mají doma 5 koní, a se všemi z nich pracují v lese. Pracovní povinnosti jsou neslučitelné s povinnostmi mateřskými, proto vlastně klisna zatím neodchovala žádné potomstvo. Jejím otcem je řebec 686 Bones, což je reprezentant genu založené řebce Rotenšev, a matkou je klisna Nitka po řebci Direkt. Krásná klisna norického koně, která byla jako mladá úspěšně vystavená a stala se úspěšně vystavená a byla vlastně velmi dobře hodnocena na celostátní přehlídce klisny Českomoravského horníka. Klisna, kterou můžete vidět na venkovním kolbišti či úpravě plochy, kde jste samozřejmě mohli vidět i v minulých letech, protože pár je pravidelnou účastnící výstavy tady v Lise na Kladaně. Přejeme jí hodně úspěchů. Budeme doufat, že tato věcná se v budoucnu dočká nějakého samozřejmého potomstva. Vám děkujeme také za pohled. Počátky chovu se zde datují rokem 1870, kdy již v malé počtu bylo do této oblasti dovezeno několik norických řeců z okolí Salzburgu. Cílem snažení slezských chovatelů bylo skloubit moudrost norika s pohyblivostí původních teplokrevných koní. Cestou, jak to bylo dosáhnout, bylo vlastně převodné křížení. Ještě před norickými řeci byla snaha o použití norfolkových řeců v této oblasti. Rakouské Slezsko se tedy dělilo na východní a západní část. To východní byla část Těšínska, kde použití norfolků mělo nějakou odezvu, oproti západní části Slezska, kterou tvořilo Jesenicko a Opavsko, kde se norfolk neosvědčil. V roce 1879 byl ve Slezsku zařazen první norický řebec, řebec 364 Grenzen. Do roku 1921 bylo do oblasti Slezska přiděleno kolem 85 norických řebců. My zde máme dva krásné reprezentanty plemene. Opět se jedná o plemené řebce zemského řebčince Tlumačo. Tím prvním je řebec 1840 Nadar, kterého odchoval pan Zdeněk Běhunek. Je to pětiletý řebec zařazený v genových zdrojích s kohoutkovou výškou 157 cm, který patří k linii strakatého řebce Neuwied Diamant 9. Můžeme ho nyní vidět na stanici u pana Jaromíra Kopáčka u Mraticí v Křižanově. Otcem Nadara je řebec Monek, zařazený akceleračním programem genových zdrojů, a Nadar je vlastně prvním monetovým licentovaným synem.
Monet je oboustranně prohován na vynikajícího řepce 21-31 nohybu plátu 5, který má ve svém úkolu soustředně také z agaté předky. Maminkou kadavary je Maďar po řepci Mír z linie Nerobiana, sama zařazená hlavní plamené knihy i nových zdrojí, a u ní je rovněž nadál první licencovaný synem. Druhý v kolekci je Nick. Ano, tak první v kolekci je Nick. Což je ten světlejší ryzák, kterého odchoval pan František Šustek v Slovenském hranicí na Moravě a působí majetku zemského hračení Čov. Je to již desetiletý hřebec. Úspěšně absolvoval jako dvouletý zkoušky výkonnosti a byl hodnocen vynikajícími známkami za exteriérky, za výkon, v obou případech přes 8 bodů. Byl zařazen k jednotlivým zdrojník a má v plemené knize zapsáno již 5C3, z nich se dostali do hlavní plemené knihy. Nick je po hřebci 26-77 mír. Patří k linii rakouského norického řepce Nerobiana 6 a matkou Pekka je Krista Hrvita Kolíne, který je pokračovatelem úspěšného plemenka 22. Ten po sobě zanechal v plemenu 5-7 synů na začátku této linie. Sama hvězda je popsána v plemené knize a narodila se u Vítkovické zemědělské společnosti. Takže děkujeme za převedení oběma. Dnes se tyto kněžní obří ve své domovině chovají především pro výstavní včely, ale vedle toho jsou samozřejmě prověřováni i po pracovní stránce. Vzhledem k tomu, že pro něj již není dostatek přirozené práce v zemědělství, která by po pracovní stránce jedince vyselektovala, jsou pro ně vypisovány pracovní soutěže třeba v Orvě. Postupně se ale té rozmáhání využití pod sebe. V kontinentální Evropě se chovají především v Německu a v Holandsku. V České republice jich najdeme velmi málo, okolo 30 až 40 kusů. Vzhled šerstvých koní se pod celá lovina příliš nezměnil. Nejvýhledávanějšími jsou hranici s odznaky, ale populace se vyskytují také hnědáci, nejsou vzácní ani bělouši. K plemeni patří nádherné hromádné rousy, které vyrůstají již od kartánka hledaných kloubů. Šajnové a nížilí temperament jsou odvážní, ochotní a vytrvalí. I přes svoji velikost jsou velmi dobrosrdeční a mohou pracovat s dětmi. V roce 1878 byla založena Šajnové society a o 3 roky později vydána ten první plemená kniha. Patronkou British Horse Society je sama královna a prince Philip vedl z Edinburghu byl v roce 1988 dokonce jejím prezidentem. My máme v kolbišti otce s dcerou, takže taková malá rodinka. V čele můžeme vidět hřebce s Kate Matthews, což je hřebec narozený ve Velké Británii.
majetku pana Davida Špinara z farmy Mysledice. Tento plemeník je letos 15-letý, byl přivezen původně za půjčku, ale nakonec se uskutečnil obchod a dovec byl do České republiky zakoupen právě jako plemeník na farmě Mysledice. Tento dovec působil několik let v Velké Británii, kde je po něm asi kolem 70 příbat. Může se také pochlubit tím, že jako jediný dovec moderní historii získal do toho SAPI premium za vynikající exteriér a k tomu vybudoval titul národního šampiona, který získal za skvělou prezentaci po sedle. A to vše se mu podařilo na národním šampionátu šachových koní v Petrohradu. Letos se Mikulovi narodilo také v první řadě v České republice. Na národní přehlídce původní lidských plemen v Pardubicích získal teď začátkem září druhé místo ve třídě Openly pro šarické koně a stal se šampionem svého plemene. Spolu s ním máme v předvadišti krysnu Elston Harmony, to s pětiletou, obou straně prochovanou na nádherného hnědáka se třemi bílými ponožkami jménem Donta Astrnik a také na velmi úspěšného řepce 80. a 90. let nového století řepce Milvu Renberta. České republiky byla přivezena jako dvouletá a byla vůbec prvním šarským koněm, kterého si Špinárovi zakoupili. Pracuje také po sedle, je v drezurním tréninku u paní Natálie Kařikové a díky svému lepšímu tělesnému rámci se projeví jako mimořádně talentovaná jezdecká klisna. Když se o jejich jezdeckých kvalitách budete mít možnost přesvědčit o odpolední přehlídce. A já bych vás ještě ráda upozornila na speciální způsob tapetání dříví a ohodu, který zvýrazuje hodně krku. A ohon zvýrazuje velmi zájem. Není to vůbec jednoduchá záležitost, vážení přátelé. Na zatěpení jednoho koně potřebujete šikovného ošetřovatele, velmi šikovného a zručného, který se tomu bude věnovat hodinu až hodinu a půl. Děkujeme za předvedení paní Mysledice. No a my se v programu posouváme k malým plemenům a tento blok otevřeme s irskými kovy. Irský kov se stal oficiálně uznaným plemenem poměrně nedávno. Jsou to většinou parní koně, jejichž končetiny jsou husté rouci a mohou pokrobit dlouhými, významy a bohatými ohony. Bývají označovány různě irský kov, gypsy kov, cornered kov, irish pinhog, tinker, broker kov nebo třeba hanover. U nás tak se nejvíce vžilo označení irský kov. Historie tohoto plemene je úzce svázána s romským etnikem. Pro ně byl kůň vždy ceným rodinným majetkem. Cikáští koně byly velmi krutě selektovány, a to z hlediska konstituční tvrdosti, všestrannosti i charakteru. Při kočovném způsobu života nemohli Romové svým koním zajistit ani teplé a útulné stáje, ani trvalé plný žláb nebo pravidelnou veterinární péči. Jejich koně si museli umět poradit s tažením těžkých obytných vozů stejně dobře jako s prací pod sedlem a charakter těchto zvířat utvářel pobyt v tábořišti, kde se museli vyrovnat celky každodenního života různými domácími zvířaty a koupem pobytným sítětí. Hodně irských kovů je strakatý. To souvisí s faktem, že anglosaský svět historicky považoval barevné koně za méně cenné. Jejich využití v armádě bylo nemyslitelné, nebo voják na takovémto koni představoval dvojí snadný cíl. I farmáři se jich rádi zbavovali. Proto tyto koně nejčastěji končily právě u kočovních Romů, kteří měli hloubý do kapsy.
Myslet si ale, že irský kop může být pouze strakatý, to by byla chyba. V tomto směru nejsou stanovena žádná omezení a jediného, že irský kop nesmí mít albín. Irský kop je kompaktní a silný a má dobrou kostru i osvalení. Můžeme ho považovat za mnohoúčelové zvíře. Irský kop se chová ve dvou typech, v lehčím a těžším a ve třech výškových kategoriích. Nejmenší kategorie je do 148 cm, střední od 148 do 153 a nejnižší od 153 do 170 cm hůlky. V kolekci máme tři krásné krysy. Všechny reprezentují řečí Amerika manželů hotovních nebotící, ale jen jedna z nich se zde narodila, a to ta poslední. Ale pojďme postupně. Čele vidíte klisnu brandu, dovezenou z Velké Británie, zbarvením černý strakož, narozenou v roce 2007, která pochází z většina Elka Cops. V loni získala první prémii na spolu irských kobů v Litomřky a byla zařazena do třídy elita. V letošním roce se účastnila národní přehlídky původních britských plemen v Pardubicích a vybojovala první místo ve třídě Open pro irské koby z juniorskými jezdci a k tomu se stala vítězkou třídy Klisen a Valaku tříletých starších a šampionkou plemené. Za ní můžete vidět branou Klisnu dovezenou z Belgie jménem Bernice Lisse, pan Ajčkor Kopír, která je letos sedmiletá. Ta získala také první prémii a byla zařazena do třídy elita. No a na národní přehlídce původních britských plemen obsadila druhé místo ve třídě Open Ringing juniorským jezdcem pro irské koby. Společně s nimi je tam již v České republice narozená Klisna Amerika Zonda, dobílá Klisna, teprve další, oceněná první prémii na jarních svodů irských kobů Tohošky. A jako mladá, jako dříve podpatka, vybojová také titul šampiona dříva. Takže britská, belgická a česká reprezentantka plemene irských kobů v jedné kolekci. Všechny tři klisny reprezentují řečí Amerika na čelu rozhodných ve vodicí. Krásná barevná kolekce. Děkujeme za jejich předvedení. Irský kůň může být vynikajícím rodinným koněm, který stejně dobře sveze malého jezdce, juniora i dospělého. Dalším zajímavým plemenem, které uvidíme, jsou fjordští koně. Slovo fjord má více významů. Může jí být dlouhý a úzký mořský záliv se strmými svahy v srdci nádherné norské přírody, nebo může být označením norského národního plemena koní s velice dlouhou historií, která sahá až pět kůl. Mimochodem, legendy praví, že na osminovém fjordském řadci jménem Sleipnir dokonce jezdil sám Bůh Odin. Fjordštině patří k nejčistším a nejstarším plemenům koní v Evropě a jejich relativní izolace zapříčinila, že si až do dnešních dnů udrželi svůj původní charakter. Původ všech fjordů se odvozuje od řece zakladatele Njál 166. Typickým zbarvením pro toto plemeno je plavá barva, ve které se rozlišuje u fjordů pět uznávaných odstínů. Hnědý plavák, světlý plavák, šedák, rudý plavák a žlutý plavák. Dalším typickým znakem tohoto plemene je úhoří pruh, který se táhne od týla až ke koření ocasu a který také způsobuje, že fjordi mají dvoubarevnou břívu. Dříva se jim podle určitých pravidel zastřihává do oblouku tak, aby byla zvýrazněna horní linie krku. K fjordům také neodmyslitelně patří zebrování,
což jsou malé horizontální proužky na nohách, nejčastěji se vyskytují na předních končetinách. Nesmíme zapomenout ani na specifické odznaky, malé hvězdičky nad očima, na stehnech nebo na hoku, které se nazývají markopnea, pozakladateli plemene narozeném v roce 1891. Kohoutková výška pilotů se pohybuje v rozmezí 130 až 150 cm a můžeme o nich říct, že jsou to skromní a odolní koně, kteří disponují velkou inteligenci a odvahou a mohou být člověku spolehlivým partnerem v každé situaci. Ačkoliv bychom ho díky kohoutkové výšce lůkové zařadili spíše mezi pony, nemá problém pracovat ani s dospělým jezdcem. Je to všestranný koník, se kterým se můžete stejně dobře zúčastnit v drezurních soutěžích, přeskákat menší parkour nebo ho zapřáhnout. No a ve fjordovi naleznete i spolehlivého ochotného pracenta třeba při zemědělských pracích. Jestli endurance oceňují toto plemeno pro jeho obrovskou vytrvalost a mužebnatost, díky přiměřenému charakteru a ochotě spolupracovat s člověkem, lze pilota doporučit i pro práci s dětmi. V roce 2009 byl založen svaz kovatelů fjordských koní, ale protože u nás zatím není plemenářina pro toto plemeno, spadají čeští kovatelé většinou pod lánskou plemenou k němu. V čele kolekce máme hřebce Rajceho, což je fjordský hřebec, který jsem do Lise přijel z ekofarmy na Lise v Dlouhovilově od paní Veroniky Myslivečkové a pana Filipa Vincence. Na této farmě nyní Rajce připouští. Rajci se narodil v roce 96, letos je mu tedy 19 let, i po hřebci Sfére z matky Ines pomrla dál. V kohoutku měří 148 cm důlky. Je to jediný hřebec v České republice, který se může pochlubit titulem LTX, tedy elitní hřebec. Předtím ale získal všechna další možná ocenění, titul model, ster, statý, ker a prafen. Rajce byl v roce 2011 zapůjčen do České republiky z Holandska, a to právě do roku 2015. Zatím je po něm v celé Evropě evidováno 198 potomků. Ekofarma Nelske se zabývá chovem fjordských koní a jejich reprezentací zejména ve vytrvalostním sportu, kde fjordy dosahují vynikajících výsledků na úrovni stupně S, což jsou pravděpodobně 100 km. Rajce i jeho stájový kolega Hřebec Kalsky se oba zúčastnili ankety o nejkrásnějšího koně České republiky, kdy Rajce v roce 2017 obsadil 4. místo a letos Kalsky obsadil 5. místo a aby to odhodnutí dokonce 3. Takže blahopřejeme. Spolu s plemenem Hřebcem máme v kolekci několik dalších krysen, které reprezentují fjordský hřebčí stará paka. Jsou to krysy Light, Silvera, Violet, Koní HVB a Koví HVB. Fjordský hřebčí stará paka se zabývá chovem fjordského koně v České republice a nalezeme zde zhruba 30 koní tohoto plemene. Kromě toho zde také působí plemený hřebec Malony 1.88. No a zdejší fjordy slouží převážně výcvikům začátečníků a pokročilí a také pro letní nábory a samozřejmě i pro agroturistiku jako takovou, kterou se fjordský hřebčí stará paka zabývá. Některé z těchto krysen pocházejí ze stána pana Junkera, protože koncem 90. let tento pán z Holandska zakoupil v České republice statek jménem Svárava, no a zde začal chovat fjordské koně. Do té doby vlastně plemeno v České republice se nevyskytující, no a základem tohoto konkursu tenkrát stalo 154 člené stádo. Z toho bylo 10 plemených řeků, všichni byli přivedeni z Holandska. No a některé z těchto kluků pocházejí právě
tok dnes již neexistujícího kovu. Děkujeme za přivedení celé této krásné skupiny pilotských koní a my se budeme velice těšit na jejich odpolední vystoupení. Já už jsem včera měla možnost vidět a musím vám říci, že pilotský řečník pak asi pro vás připravil opravdu něco velice zajímavého, něco velice energického a adrenalinového, takže se určitě přijďte podívat. Plamený dřevec rajce, lesny ulen, silvera, pioret, koní a kofí. Ginger je zatím v základním výcviku a je velmi sebejistá, ale zároveň citlivá a učenlivá. Byla zakoupena na Ranch Pilgrim, aby obohatila zdejší chovné stádo o další zajímavou barvu. Manželé Farvátovi se na Ranch Pilgrim věnují chovu, kterou taky mám Salhos, už čtvrtým rokem a na něj ročce naleznete chovné kvizny i plodené řepce a právě Ginger má tuto barevnou paletu posílit a rozšířit. Kvista, kterou vidíme sami, se jmenuje Filadiska i Sapo. Je to kvista paní Anny Brans a reprezentuje plemeno islandského koně. Island je vlastně ostrov s ohněm a ledu, a ten formoval zhruba tisíc let toto jedinečné znamenu, který právě islandský koní je. Můžeme ho označit za koně nenáročného a zvyklého na extrémní počasí. Venku se islandský kůň cítí nejlépe, v zimě ho dokáže dobře ochránit dlouhá srst hustou podsadou, no a v létě vás překvapí svým sportovním lehkým oblekem. Islandský kůň se chová v mnoha barvách, mnoha různých odstínek. U tohoto plemene vlastně nejsou žádná barevná omezení, kromě zbarvení a paluze. Islandští koně jsou opravdu všestranní. Jejich kohoutková výška se pohybuje okolo 138 cm. Ať se vám na pohled mohou zdát malý, když poprvé sednete do jejich sedla, poznáte na vlastní kůži tu obrovskou energii, sílu a chuť jeho vědnosti. Jsou odpovědní při zvolávání nejen velkých vzdáleností, ale i extrémně náročného terénu. Většina islandských koní je využívána hlavně pro rekreaci jako rodinný kůň, když stejně dobře poslouží dětí i důchodci. Mohou se ale velmi dobře uplatnit i ve sportu, a to jak v dresuře, tak v parkouru nebo v zápřahu či ve vytrvalosti. Specialitou tohoto plemene je mimochod. V minulosti byly koně na Islandu dlouhodobě jediná možnost, jak se dostat z jedné strany ostrova na druhou. Náročný terén, velké ledovcové řeky a chudé podmínky lidem nedovolovaly, aby postavili dostatečně široké cesty a mosty pro povozy.
Jezdit na koních, kteří překonávali řeky i hory, byla jediná možnost. Po kopytě se přivezla pošta, svezlo se cenozvor, dopravili se lidi do města, dokonce fungovala i sanitka, kdy koně vezli zraněného mezi sebou. Aby se dorazilo včas, využívali právě tyto koně mimo chod nebo letel a tímto způsobem se pohybovali na dlouhých, nebo tak to překonávali dlouhé vzdálenosti. Pro jezdce je to vlastně pohodlný čtyřdobý chod, pro koně je to velmi energeticky úsporný druh pohybu. Správný cestovní koní musel pracovat a nikoho by ani nenapadlo klusat. I v pozdějších dobách, kdy se na Island dostali první automobily, se zde stále jezdilo na koních. Díky tomu patřil kůň na Islandu ještě i po druhé světové válce mezi běžný dopravní prostředek, který spojoval města a okolní statky. Často se také stávalo, že museli koně zachránit a vytáhnout auto, které vypovědělo službu uprostřed řeky. Děkujeme za převedení této krásné kolekce, složené z islandského koně a z poty Martinu Horza. Islandské oněmění v předhradišti vystřídají koně útuží a dovolte mi, abych přivítala krásnou kolekci kolesem z farmy Diagonála Y. Já upravila z Cunkova. Něco málo k plemení jako takovému. Ucunský kůň je vlastně nejpřímějším potomkem koně divokého evropského pana, který byl ještě na počátku minulého století rozšířen ve střední a západní části Evropy. Postupnou změnou biotopu a trvalým pronásledováním usedlení zemědělci se začal karpán stahovat do východní a severní části kontinentu, až který úplně vymizel. Poslední klesna karpána byla ulovena ve stepi jižní Ukrajiny v roce 1879. Po karpánovi se zachovala jen jedna úplná kostra, to najdeme v Zoologické muzeu Akademie věd v Petrohradě. Jediné, co po Tarpanovi přetrvává do dnešních dnů, je přímý genetický odkaz krvi jeho potomků, z nichž Hucu je jedním z nejčistokrvnějších. Hucu je sice nazýván podle karpatských pastevců rumunsko-ruzínského původu, zvaný Hucu, avšak jeho původ je mnohem starší, neboť se v dnešní době vyskytovala už u horských kmenů, dávno před slovenským osídlením Evropy v celém oblohu Karpa. Mimochodem, Hucu v rumunštině znamená zbojní. Hucu byl od nepaměti chován po divoce a to ve velmi tvrdých podmínkách karpatských polní. Díky tomu, že místa, kde se Hucu koně vyskytovaly, neležela na hlavních trasách asijských nájezdů do Evropy, zůstala i původní krev Hucu geneticky téměř nedotčena křížení, na rozdíl od polského koníka, který má z Hucula společný původ. První hucovský řepčík byl zřízen v roce 1856 v rumunské Lučině. Zde působili řepci dnes již převážně zaniklých kmenů Skvětbu, Myška, Čeremož a Haras. Tyto kmeny později nahradily nové, které přesunuly do dneška, jako jsou třeba Pětrosu, Hrobý Korál, Burgu a Oušov. Jen pro informaci kmen Burgu pochází ze východního Slovenska a představuje charakteristického Hucula naší země. V této kolekci máme klisní Dante, narozenou v roce 99, která je po hřebci Gora 12.11, matky Sandy po Oušov 29. Spolu s ní zde máme dále klisnu Genevru, narozenou v roce 2002, po hřebci Gora Janovský, z matky Balda po Gordu Lodes. Třetí Otýrie,
ročník 2011, klisna po hřebci Omšor Zebulon, z matky Chantal po Budbu Mahor. Chantal je tady také, je to klisna narozená v roce 2004, odchovala tím dvě dcery. A je to klisna po hřebci Budbu Mahor, z matky Pavel po Budbu Mahor. Vy si můžete tyto krásné hucůské klisny teď ještě prohlédnout. My děkujeme celému týmu Farmy Diagonála Y za předvedení těchto krásných hucůských klisen a budete se těšit na jejich vystoupení v odpoledním programu. A mám tady ještě jedno důležité hlášení pro všechny diváky. Je velmi důležité, aby děti neseděly na balících tak, že budou mít nohy dovnitř předvaniště, protože nikdy nevíme, co ten který koník předvede. Není problém, abyste seděli na balících, ale prosím nožičky všichni nahoru. Děkujeme. Takže pan Vladimír opravil a jeho tým 4 hucůské klisny z farmy Diagonála i k Sunkově. Velmi krásná kolekce. Budeme se těšit na prezentaci těchto klisen v odpoledním programu. Nyní přicházejí na řadu velšská plemena Pony a Kop a velšská Ren. Tato plemena zde reprezentují Český svaz chovatelů valašských koní, který je občanským sdružením založeným v roce 2001 a sdružuje chovatele a příznivce valašských plemen Pony a Kop a také podílových valašů a úzce spolupracuje s Asociací svazu chovatelů koní České republiky. Spolupracuje jednak na vedení plemené knihy, ale každoročně organizuje také mezinárodní šampionát pro velšská plemena a pořádá výkonnostní zkoušky. Podílí se samozřejmě i na spolupořádání dalších velšských výstav v České republice. Velšská plemena Pony a Kop zahrnují celkem 4 čistokrevná plemena, jejichž domovina je ve Velsu. Plemena máme na této přehlídce zastoupena všechny a také zde máme jednoho zástupce rázu Dalšpádre. Kolekce je opravdu krásná, pojďme si tady přiblížit postupně jednoho koně za druhým. První na koně v kolekci reprezentují plemeno Velšský Kop. Jsou to hřebec plemeny Flyer a klisna Ruska Velšmej. Plemeno Velšský Kop je největší ze 4 velšských plemen. Jeho kohoutková výška dospělosti se pohybuje na 137 cm hůlky. Kopové se chovají v menší kohoutové výšce kolem 145, ale také máme zde kopy i s velkou kohoutkou výškou přes 160 cm hůlky kohoutku. Velšská plemena obecně mají společná několik věcí. Jsou to plemena, která se mohou pochlubit vynikající mechanikou pohybu, velmi dobrou kostrou, mohou se pochlubit dobrým charakterem a ochotou spolupracovat s člověkem a dobrou jezditelností. To vše z nich činí skvělé partnery pro děti, juniory a samozřejmě i dospělé a jejich využitelnost je široká, dají se použít dětskému polisportu pro zápřahové soutěže, no a v podstatě cokoliv si budete přát. První v kolekci je hřebec trénerický Flyer, narozený v roce 2005, který pochází z Holandska. Je to hřebec, který v letošním roce na národní přehlídce původních britských plemen v Pardubicích zvítězil ve třídě Welsh Driving,
Je to hřebet, který se věnuje hlavně show zábřeží a je na různých akcích v České republice a různých výstavách vystavován právě v zábřeží, tak abyste si mohli udělat představu o tom, co se na všechno zvládnou. Jeho majitelem je řečník Amerika, Joe Lotový z Botic. Stejného majitele má i černá kolista Ruska Valšiny, která pochází z Holandska, a jejím chovatelem je pan Hindhondaj. A kolista je letos pětiletá, je to kolista velice zajímavého původu, která v letošním roce začala poprvé pracovat, byla obsednuta a nyní první sezónu prodělává základní výcvik a účastní se všech možných show, vystoupení a akcí, tak aby vzorně prezentovala právě jméno Valašského Koba. Společně s tím tady máme dalšího reprezentanta řečína Amerika, Anželu Lotových, a to Rehavou kolesničku Anželu Fiaru, importovaná z Holandska, a v této kolekci zastupuje plemeno Valašský politický Kob, které je vlastně druhým největším, typově odpovídá Valašskému Kobovi, ale to holková výška Mulková je do 137 cm. Tato kolisna doma pracuje s dětmi a juniory a je vystavována jako typová představitelka svého plemene. Narodila se v roce 2002. Za ní máme čokoládového ryzanta plemeného dřebce Schönbrunnlanga, odchovaného v Německu, majetku pana Vlastimila Kadlece z Kladrub nad Labem. Tento plemený hřebec reprezentuje plemeno Velšský plný, kde je rovněž kohoutková výška do 137 cm kohoutku. Na Landgrafa vám mohu prozradit, že je mu letos již 21 let a v tomto věku, tedy v 21 letech, se stal jeden šampionem na národní přehlídce původních britských plemen letos v Pardubicích, kde porazil všechny konkurenty Mountain and Moorland plemen, porazil šajské koně, porazil jeské koby, všechny předváděné pod sedlem a byl vlastně absolutně nejlepším reprezentantem výstavy převedeným pod sedlem. Blahopřejeme. Tento hřebec se, vážení přátelé, také v loňském roce na mezinárodním šampionátu v Hradci Králové stal zhruba asi ze 120 koní nejlepším reprezentantem valašských plemen v konkurenci zahraničních vystavovatelů. Takže velký úspěch pro Landgrafa, přejeme mu hodně energie a sil do dalších let. Za ním máme dalšího reprezentanta, tentokrát nejmenšího ze čtyř valašských plemen, a to valašských horských pony. Je to palomino hřebec manželů Rotových jménem Bernard, importovaný z Holandska, narozený v roce 2009. Tento hřebec byl v České republice vystavován již několikrát v roce 2010 na národním šampionátu v Pardubicích. Obsadil první místo ve své třídě a v tom samém roce v Plasích získal vítězství ve třídě ročních hřebců. No a letos na národní přehlídce původních britských plemen se stal nejenom šampionem kategorie Mountain and Moorland, ale také ovlivou šampionem celé výstavy, tedy nejlepší převedený koně národní přehlídky původních britských plemen. A tím druhým nejlepším tedy byl Schönbrunnlanga, který je právě před ním, takže vy máte v tuto chvíli možnost vidět dva nejlepší koně letošní národní přehlídky původních britských plemen. Za Bernardem máme reprezentanta názvu Welsh Parbred, což jsou kříženci jednoho libovolného jakéhokoliv horského plemene s jakýmkoliv jiným plemenem koní nebo koní. Podmínky pouze, aby měli ve svém původu minimálně 12,5% registrované velšské krve. A to Valášek Kendy,
manželů Robkovým, kde se nad Labem přesně splňuje, protože v jeho žilách koluje 62,5% velšské krve, která přichází dílem od obou rodičů a nevelkou část tvoří Arabové a němečtí odličtí pony. Předvádí se pýta, jak ho doma říkají, Kristýna Hajková, desetiletá vystavovatelka ve stáji u Sepíka tady v Jelské nad Labem. No a kolekci nám uzavírá nejmladší předvádějící v této kolekci, vážení přátelé, teprve pětiletá Lucka Radková, která představuje Vláška plavené velšský horský pony, Lightning Quicksilver, který se narodil v Řepšině Lajntlí v Babicích u Mariánských Lázní a nyní pracuje a působí právě ve stáji u Sepíka tady v Lysé nad Labem. Je ročník 2006, ještě letos na jaře byl hřebcem, ale po přesunu do stáje u Sepíka byl vykastrován a nyní se věnuje práci s dětmi. A já vám mohu prozradit, že Lucinka se s tímto koněm, s tímto ponem, účastní nejen soutěží Lídrej, tedy speciálních soutěží pro děti od 3 do 9 let na komunikově vedené voličem v rámci celorepublikové soutěže Lídrej Pohár 2015, která vyvrcholí zítra tady na venkovním předvadišti v Lysé nad Labem, ale právě s Kvikem vyhrála letos konkurenci 18 dětí speciální výstavní třídu mladý vystavovatel na národní přehrnce původních britských plemen v Pardubicích. No a na Kristýnku, která předvádí Sepíka, podle kterého se stáje u Sepíka vlastně jmenuje, vám mohu prozradit, že ta byla zase vynikající ve třídě, které se tady vidím, odkud si odvedla, odnesla vítězství. Takže děkujeme za předvedení, krásná kolekce vojských plemen, čistokrevných vojských plemen, doplněná o malého párbleda. Doufám, že vás Kristýnka i Lucinka přesvědčili o tom, že Velšové jsou hodnými partnery pro spolupráci s malými dětmi. Pětiletá Lucinka Radková a Lightning Quicksilver. Děkujeme za skvělou reprezentaci. U Velšů se ještě pozdržíme. Já už jsem malinko nakousla, co je to vlastně Velš Párbred. A my nyní uvidíme takovou speciální skupinu Párbredů, která je v Holandsku označována jako NVR, což je určitý registr holandské plemenné je to speciální registr, kam se zapisují párbredi, jejich žilách je alespoň 25% horské krve, ale hlavně je důležité, že to musí mít krev pouze velšského horského ponyho, nebo velšského ponyho, tedy krev těch dvou nejmenších horských plemen. A kromě těch velšských plemen se nesmí k důvodu vyskytnout nic jiného, než anglický nebo arabský plnokrevní. Takže NVR jsou speciální skupinou takovou šlechtou mezi párbredy. Možná si kladete otázku, proč se vlastně Velšové s něčím kříží, proč se párbredi chovají. Je to proto, že velšská plemena, jak už jsem říkala, jsou velmi senzitivní, příjemného charakteru, jsou ochotná spolupracovat s člověkem, mohou se pochlubit dobrou mechanikou, silnou kostrou, ale mají svá omezení. Jak už jste viděli třeba v případě těch malých, je to kohoutková výška, v případě těch větších to může být mohutnější muskulatura. Takže to jsou věci, které se dají vlastně spojení s dalšími plameny ovlivnit a vy si tak vlastně můžete podle toho, co chcete dostat, který jste ten produkt, vybrat různá plemena a to
to dobré z těch elektronů spojit s tím dobrým z dalších jiných planet. My se v kolekci NVR máme dnes jednoho mladého hřebce a dvě klisny. Tím mladým hřebcem první kolekci je plemený hřebec zavávan den Enkersvold, narozený v Holandsku pana Frolichena, který je do České republiky zapůjčen a zapůjčen byl zemskému řepčinci v Písku. Tento hněďák, který je letos teprve tříletý oslavil v červnu letošního roku, kohoutku měří 147 cm a byl už v České republice licencován pro dvě plemené knihy. Jednak pro plemenou knihu Valšských plemen, ale také pro plemenou knihu Českých sportovních pony. Tam musel na konci srpna složit výkonnostní zkoušky, které absolvoval s 13-letou jezdkyní Denisou Cignerovou a byl vynikajícím způsobem předvedený. Některý ukazatelí dostal dokonce absolutní známky, tedy desítky. Komise ocenila zejména moderní sportovní typ, jeho exteriér a také kvalitní chody tohoto mladého hřebce. Zkoušky absolvoval s vynikajícím hodnocením 8,76 desetin bodů a od příštího roku bude tento hřebec k dispozici ve formě dávek čerstvého i mraženého spermatu všem chovatelům v České republice. Zavál je hřebec s vynikajícím původem. Jeho otec, Olče Weidemann, byl v roce 2011 v Holandsku oceněn jako hřebec s nejlepším pohybem v plusu. V roce 2013 byl licencován pro německou plemenou knihu a v roce 2014 byl prodán do Spojených států amerických, kde si úspěšně buduje svou sportovní kariéru na dresurním obdélníku. Weidemann je pokračovatelem vynikající sportovní linie hřebce Vitalova z Hennessy, který sám na mezinárodní úrovni soutěže jak v dresuře, tak i ve skákání. A řada jeho potomků dosáhla stejné výkonnosti. Je považován za historicky jednoho z nejúspěšnějších jezdeckých podniků Evropy. Weidemannovým pradědečkem je hřebec Vietman z Vice, který vybojoval v roce 2003 bronzovou medaili na mistrovství Evropy v dresuře v Kuste. Maminkou Zavala je klisna, která se stala jako nejlepší, která byla vyhodnocena jako nejlepší tříletá klisna rázu NVR v Holandsku v roce 2009 a o rok později se tam stala šampionkou klisen starší. Mluvila jsem o sportovní linii Vitanova z Hennessy, tak já vám mohu říci, že vlastně stejná krev, která kouje v Zavalovi, kouje dvou klisnách, které ho doprovází. Jsou více jimi klisny pana Milana Maťátka, obě dvě rovněž importované z Holandska. Tou první je klisna Olče Bernamo, narozená v roce 1997 s kohoutkovou výškou 147 cm, která byla tady napsána do hlavní plamené knihy. V jejím pedigrí kouluje přes 40% velšské krve, stejně tak jako u Zavala. Společně s ní zde máme klisnu Madame Ferry, ročník 2008, která je po hřebci Kirschu Hamedil. Tento hřebec nese krev vynikajícího Vitanova z Hennessyho, o kterém jsme již mluvili. A také jsme zmiňovali hřebce Bierman z Vice, který je Hamedilovým otcem. Ten byl totiž mnoho let úspěšně předváděn v rámci holandské reprezentace v dresurních soutěžích pony na národní i mezinárodní úrovni a byl členem holandského národního dresurního pony týmu, se kterým se v roce 2006 dostal tak daleko, že získali až bronzovou medaili na mistrovství Evropy. No a od roku 2012 Vice působil ve Francii a jeho potomky najdeme jak v Holandsku, tak v Dánsku, tak ve Finsku, tak třeba i v Německu. No a samozřejmě jsme velice rádi, že tuto krev máme také tady v České republice a musím říct, že na tuto kolekci je opravdu nádherný pohled a že z těchto klisen tohoto mladého hřebce by byl
úžasný rodičovský pár. Otec pán Stefan Degatel je synem úspěšného holandského plemeníka Marka Vanka.
pohřeb cizinek na stánu Lepcoj je kresna, která v sobě vlastně nese vynikající britskou a švýcskou ukázku. Letošní výzvátko, které Brisi doprovází, je pohřeb Cipajmen van Metzloisistek, což byl plemeník zařazený v akceleračním programu i hlavní plemené knize původem z Holandska, dnes už spokojený Valák, který si své plemené povinnosti odbyl a dnes pracuje na farmě Šínkov jako hodný a zkušený Valášem s dětmi. Za Blesy vidíme Sisi Domino. Sisi Domino je letos pětiletá kresna, která reprezentuje stáj Dominika Sudo Křivou, zařazená v hlavní plamené knize, kohoutku měří 99 cm. A je to kresna, která spolehlivě pracuje po sezónním zápřeži s dětmi z juniory. Výkonnostní zkoušky ve třech letech absolvovala s 12-letou juniorkou Štěpánkou Gernekovou a na základě splnění výkonnostních zkoušek a skvělého hodnocení byla zařazena i do akceleračního programu. Má za sebou už několik výstavních úspěchů v roce 2013, komu to vězí, kde byla ve třídě tříletých lisen, ale to se platí, byla ve třídě lisen, ale určitě do těch starších druhá, kde ji skvěle předváděla teprve pětiletá Marina Bílková. Blisi je také dcerou Kajmena van der Sloisistek, stejně jako hřívátko, které jde před ní. Za Sisi máme Bruce de Elian Zube, který byl dříve akceleračním hřebcem, plemeným hřebcem v českém chovu, působil několik let, ale letos na jaře byl vykastrován a rovněž se věnuje práci s dětmi. Na své první výstavě v Pardubicích v roce 2011 zvítězil ve své třídě a stal se šampionem standardních šepanských podniků a také šampionem výstavy. No a na závěr získal titul nejlepšího barevného hřebce a národního šampiona šepanských pony. Je to hřebec importovaný Robertem Valach, importovaný z Holandska, po vynikajícím hřebci Kopr van de Kortenholt, linie na Kopr van de Kortenholt. Za Brusem máme Bělku Urselu van der Zhuve, další holandský bod, která ve stáji Dominika pracuje s malými dětmi. Je to kresna taktéž zařazená v hlavní plemené knize, narodila se v roce 2004 a odchovala již několik hříbat. V její rodině se dějí vynikající pracovní vlastnosti, ona sama je mimořádně charakterní, využívá se k práci s dětmi pod sedlem i v zápřeži, no a slouží jako výborný učitel i pro jezdecké hry a také pro voltiž. Předvádí 7letý Marcel Kačník. A kolekci nám uzavírá nejmladší poník a také nejmladší předvádějící. I nejmladší poník je Emma Van Plot a Cote, jediná reprezentantka šepanských poník minitypů. Letos se to je čtyřletá krysta, kohoutku měří 84 cm, zařazená na hlavní plemené knize. Tato krysta byla letos pro sezónu 2015 zapůjčená řečinem Magic Star, malé Adelce, která ji také sama předvádí. Adelka Sanibel v letošním roce oslavila teprve třetí narozeniny a se tu se přijela z Brna. Adelka se s tou dokresnou účastní soutěží Drej a mladý vystavovatel, kde si Emu již dokáže sama předvést. A v této soutěži mladý vystavovatel obsadil dokonce v Pardubicích na národní přehlídce původních britských plemen třetí místo mezi 18 dětmi. Kristou Adelce laskavě zapůjčili manželé paní Jana Horáčková a pan Karel Jindra. Krásná kolekce šetlandských pony. Děkujeme za předvedení. Pan Emička bych chtěla dovědnout svoje kolegy, kteří byli trošičku rychlejší.
Výborně, Adéla to zvládla úplně skvěle a my se budeme těšit na nedělní vystoupení Adélky na nejkoumním hodišti, kde se bude odehrávat srdné kolo Lidlín poháru, kde proběhne také velké finále. No a čtyři finalisté se nám pak předvedou i odpolední program. Kolekce, kterou uvidíme nyní, bude ještě něco malinko menší v některých případech, ale o to bude bohatší, co se týče počtu účastníků a také barevných variant předváděných koní. Je to kolekce minihorz, nebo miniaturních koní. Minihorz je vlastně zmenšená normálního koně. Měl by tak vypadat při zachování tělesných proporcí se všemi barevními postoji. Je to elegantní, jemný a sílu vyzařující kůň. Minikolst je hodný a spolupracující. V České republice je velmi populární u těchto koní zbarvení Appaloosa, i když v tomto směru není u tohoto plané žádné omezení. Koně byly vlastně vyšlechtěny z více plemen. Základ byla především koní plemena jako šetlanský nebo zákonský koní, ze kterých byly vybírány koně obzvláště malého vzrůstu, no a eleganci a jednost jim dodal i příliv arabské krve. Miniaturní koně najdeme v mnoha zemích. Za oblast vzniku minihorzů můžeme považovat především Ameriku a britské ostrovy. Označení miniaturní kůň je vlastně označení zvířete, které má výšku mezi 86 až 97 cm, ale u nás vlastně se minihorzové rozdělují do dvou sekcí podle velikosti. Ta nejnižší je do 86,36 cm a ta větší do 96,52 cm. V této kolekci máme jak drce, tak klisny, takže každý účastník se nám vždy přihlásí, jak měl na něm budu mluvit. Nejdříve tedy poprosím, aby se nám přihlásil Vinky Midnighter Joker. Výborně, dáma v růžovém kloboučku, koník majetku paní Jarné Lipocenské. Je to mladý hřebec teprve. 6letý, 88 cm pohoutku, který má potomstvo i v Holandsku a byl na farmu Agrofarm vlastně nakoupen kvůli skvělé povaze. Úspěšně pracuje s dětmi i juniory v Haltrových a Brajnerových třídách a účastní se mnoha výstav. Viděli jsme ho i v projektu Hodně pro chatku naděje. Je to velmi úspěšný kůň, především v zahraničí, kde vybojoval titul evropského grand šampiona a rezervního evropského grand šampiona jako roční a dvouletý hřebec a malých výsledků dosáhl i v České republice. D&D, Sonnenblum a Karoučákary, ano, ten je úplně na kraji na začátku, import z Německa, další žeriskop, oni manželů podzemských, spavně a propách, teprve čtyřletý hřebec, mladý, 84 cm můlky, který byl zakoupen jako odstávče a při jeho výběru se hrály velkou roli drajvingové linie v jeho původu. Je již také sám zaučen zápřeží, abyste ho mohli vidět loni při noční show právě tady v Lise. V letošním roce získal titul stavby šampiona výstavy v Praze a také výstavy v Brně. Jackie Stables Back in Black, ano, máme ho tady. Další reprezentant farmy Agrofarm, jmenuji Pouzevský, ročník 2013, tady poprvé mladý dřebec, ale už se spouřádkou výstavních úspěchů. V roce 2014 v Holandsku se stal šampionem ročníku a porazil tam téměř 100 úspěch soupeřů. V letošním roce se stal stavým šampionem výstavy v Praze, také krát šampionem roku na výstavě v Brně, kde vybojoval i titul literatury šampiona. Ivo? Ano, máme Iva, holandský odchov, zbarvení mě výlouka, 84 cm pohodku. Jeho původ je dohledatelný v databázi americké
minihorozu až do 18. století. Velmi úspěšně skáče miniparkour nebo jumping, kde se stal několikrát šampionem, červeným šampionem v této disciplíně. Jeho rekord ve skoku je při výšce 84 cm, 95 cm. Potlesk pro Ivan. Medovat stejně slavná? Ano, máme tam na konci malinká holčička, vidíme. Takže byli jsme opět zbavení hnědý leopard, 83 cm, která byla z Holandska zakoupena jako roční, aby posílila drivingový tým miniaturních koní. Letos se velmi dobře předvedla na propetu a také se zapojila do nadačního projektu Koně pro kapku naděje. Vystavuje jí pětiletá Dášenka Rychecká. Drví? Ano, drví máme tady výborně. Drví je lizí Strakoš, narozený v roce 2004. Majetku paní Moniky Klímové, kterou vystavuje Veronika Šistrová. Spolu tvoří nerozlučnou dvojici a také spolu dosáhli nemalých úspěchů. V letošním roce na Národní přehlídce původních britských planet společně obsadili druhé místo v drivingu juniorů. Tornádo, druhý výborně. Tento hřebec se narodil v roce 2008, je velmi charakterný, od začátku právě s ním pracuje juniorka Pavlína Knížová, pracuje s ním jak na ruce, tak v zápřeži, také ho již zkuma naložit některé cirkusové kousky, a společně se v budoucnu budou připravovat na účast v různých výstavních třídách. Reprezentují stáje Marie Věk, která se nachází nedaleko Benešova. A předvádí ho Pavlína Klímová. Sevastopolský míst? Ano, máme. Majitel pan Pavel Pazourek, holandský pol, teprve čtyřletá krysla zbarvení hny a pauzy, dovezena do České republiky jako ročka, působí v jezdecké stáji Real Liberty, velmi temperamentní, krysla s krásnými kovy a milou povahou, zařazena do hlavní plemené knihy. V roce 2013-2014 se stala několikanásobnou vítězkou třídy Liberty a také získala titul Grand Champion. Letos začala pracovat v zápřeži. Takže se vás to bylo vidět a pan Pavel Pazourek. Zdále se máme, že je Van Alana, kdo má že je? Ano, už ho vidíme. Další holandský obchod, majetku paní Veroniky Vonkové z Ústí nad Labem, ročník 2013, do České republiky byl přivezen před 2 lety z výstavy sportovně úspěšného Hřebčína. Na první pohled zaujme krásným profilem hlavy a velkým okem. Je to velice temperamentní kůň a se předvádí. Má na svém kontě i řadu ocenění, a to jak z výstavních, tak i sportovních kruhů. Nyní se stejně jako jeho bratři a stále kolegové věnuje skokovým soutěžním miniaturním koní a připravuje se také pro zápřeže a show. Hitstar Van Alana? Ano. Další holandský minihost, majetku Veroniky Vonkové, reprezentant stáje Liberty, hřebec narozený v roce 2010 s kohoutkovou výškou 84 cm. Do České republiky přijel jako odstávče, od té doby se zúčastnil všech výstav určených pro své plemeno v rámci České republiky a nyní se pyšní titulem několikanásobného grand šampiona. Jako tříletý začal být trénován do vozatajských a také parkourových soutěží miniaturních koní a na veřejných akcích se prezentuje taky svou šikovností při práci z země. Jeho hlavní disciplínou jsou ovšem parkoury na ruce a osobní rekord tohoto koně je při výšce 95 cm 4 cm 95 cm překážky. Tak teď jsem to řekla správně, takže kolik jsou to, jsou poslední dátky, dokáže se ty překážky 95 cm. Tak zde nám
reprezentanta opět stáje paní Veroniky Honkové, Flisnu, Belief Magic, ano, tam nejmáme, Klisna je mladá, teprve 3 letá, stala se rezervní šampionkou Klise a její potomek po světovém šampionovi se stal letos šampionem ročních řebců a jde tak ve šlepění svých rodičů. V letošní noci byla tato Klisna zapsána do české plemenné knihy. České plemenné knihy tady v České republice, jinak pochází z Německa a přicestovala k nám v zimě spolu se svým prvním potomkem po světově proslulém panem řebci SRF Nobel Flair. Pak bychom zde měli mít pana Bela Gejmáju a tu vidíme úplně na konci. Adelko, zadávej na diváky. Adelko, zadávej na diváky. To je ono, diváci viděli, která ty jsi. Takže pana Bela Gejmája, kresnička, kterou předvádí 3letá Adelka Seleben. S touto kresničkou se Adelka účastnila lídrejnových soutěží, v soutěží Mladý vystavovatel. Kresnička je malinkatá, měří 75 cm kovoutu a je vlastně ideálním kontaktním prvním poníkem pro malé děti. Je to charakterní poník, který děti vyhoví ve všem a je skvělý učitelem. No a pak bychom v kolekci měli mít ještě raritku řepce Just Look. Ten čeká tady, ano, takže ten přijde samostatně. Tak a teď se zeptám, byli jste všichni, nebo jsme na někoho zapomněli? Tak to jsem si otrhla. Takže já poprosím o závěrečné defilé kolekce minihorozů. Minihorozové jsou skvělými partnery nejen pro děti, ale i pro dospělé. To věkové rozpětí v podstatě neomezené. Máme zde jak dospělé, tak juniory, tak i nejmenší děti, které celou kolekci uzavírají. Tak Adelko, můžeš jít rovně, rovnou k východu kusem. Ať tam je dobře, máš nejmenšího koníka, nejkratší nožičky. Tak, výborně zvládá to. A teď ta raritka na závěr. Dovolte mi, abych vám představila reprezentanta Evropy zatím málo četného plemene amerického Šotlanda, který zažívá v Evropě nyní obrovský boom. V České republice opravdu jedná o raritu. A zde vystavovaný hřebec Chatfluk je vlastně jediným 100% americkým šetlandským řepcem na našem území. Narodil se ve Spojených státech, jako roční byl importován do Evropy a veřejnosti se nyní předvádí vlastně úplně poprvé. Jedná se o velice vyrovnaného a snášenlivého řepce s úžasnou povahou, prostornými chody a vysokou akcí kolen, což je právě typickým znakem pro moderního amerického šetlanda. Věříme, že jeho jediný potomek příštím roce zdědí všechny jeho kvality. Letos začal pracovat v Zábřeží a pak se dnes později předvede i vám návštěvníků v Lysé nad Labem. Narodil se v roce 2004 a jeho majitelem, chovatelem je pan Jörg Kuisl z Německa. Tento hřebec byl zařazen do plemeny v Německu v loňském roce a nyní se jedná vlastně o prvního plemeného řepce tohoto plemene na území České republiky. V letošním roce připustil pouze jednu krysnu a jeho majitelé se soustředují zejména na jeho sportovní přípravu. Jeho chovatel a majitel je
dlouholetým chovatelem amerických miniaturních koní, vlastníkem mnoha plamenem dřevců světové úrovně, a když před třemi lety zasal přemýšlet, na kouní prvních amerických Shetlandů, Jacku byli jasnou volbou. Když byl osloven starý Royal Liberty ohledně spoluvlastnictví a propagace tohoto nového jasného plemene, neváhal, a proto se dnes máme možnost podívat na vlastně jiného zástupce tohoto plemene v České republice, kterého mnozí zná, že mají jen encyklopedii. Takže zcela exkluzivně v České republice americký Shetland Jaspluk majetku německého chovatele pana Jörga Kuisla. A dílničky pro děti přijdete do prvního patra a
ze Slouny. Je to pohodová a klidná oslice, která se účastní různých veřejných akcí, například při výroční akci z Žepeckého pivovaru, kde jsme dělali velký obdiv, jsme ji mohli vidět. No a s ostatními oslíky na statku chová příliš nekamarádí, ale za to lidé si uchovává velmi dělý vztah. Je obsednutá a nosí náklady a v současné době se připravuje taky na práci v Zábřeži. No a v této kolekci nám, vážení přátelé, chybí ještě oslička Severka. Určitě vám doporučuji se na ní zajít podívat do boxíku, stojí v tom venkovním areálu, v tom venkovním pavilonu. Ona totiž Severka je mladá, takové dvouletá a jsem do Lise přijela, byl to vlastně vůbec její první výjezd, všem rozhodla se, že neopustí svůj boxík. Takže pokud byste chtěli Severku vidět, musíte přijít do stáje a tam se můžete prohlédnout, ale mohu vám říct, že to určitě stojí za to, že oslička je totiž celá bílá, vypadá nádherně, určitě to najdete na ní podívat. No a já